Dobrý den. Děkuji za výzvu. Každá výzva je pro ně motivace. To neexistuje, my si nemůžeme dovolit takový harakiri. Já to mám místo prášku na spaní, takže abych aspoň usnul po takovým špatným zápase, tak si jedno dám. Nechci nevím, jak tomu brát, jestli nám nevěřil, anebo jestli opravdu chce exibovat. Dostane Ceres. Velký Ceres? No samozřejmě. Tady se sa o svoje muslo. Moje muslo hrálo velmi dobře a tvoje to bylo trapné. Trošku citu do toho, do toho fotbalu. Děkuji, mějte se. Děkujeme. Dobrý den, ahoj, máme za sebou téměř perfektní týden. Ten nám bohužel z pohledu českých a slovenských klubů zkazil dva spackené penaltové rozstřely. Vítám vás u dalšího dílu Kouču bez Engažma. Dneska, jak už úvod napovídal, projdeme všechny výkony českých a slovenských účastníků pohárových soutěží. O víkendu nám zároveň začíná Premier League, takže jenom připomínám všechny naše miniligy v rámci fantazy Premier League v popisku videa nebo, nebo v kartě komunita na YouTube. S tím, že vlastně letos teda máme tu klasickou head to head ligu i challenge, takže pokud se chcete zúčastnit, tak se běžte ještě rychle přihlásit, protože nám liga začíná už za chvíli, pokud to teďko, pokud to teďko právě posloucháte. V krátkosti bych chtěl zareagovat i na komentáře o Vilkovi. Situace se má tak, že během léta Máme opravdu velmi krátký časový sloty, kdy se můžeme potkat, a občas to úplně nekoresponduje s tím, jak jsme schopni se připravit. Nebo, uh, Velko má prostě hodně málo času, mrzí nás, pokud se to někde jako odráží na koletě obsahu, ale uh, i tak si myslím, že zůstává velmi dobrý. Takže to beru i trochu jako pochvalu za to, jak nároční publikum jsme si za ten rok a půl vychovali. No a co se týče těch dalších zmínek, jako třeba hostů a dalších novinek, který by mohly přijít, tak všechno bude, jenom prostě postupně a můžete se během této sezóny těšit opravdu na spoustu nových věcí, takže doufám, že budete spokojení a, a, a že se náš obsah bude nadále i zlepšovat. A teď už ale pojďme teda probrat jednotlivé zápasy našich účastníků a začneme stejně jako minulý týden od Sparty Praha, která teda má za sebou odvetu zápasu proti FCSB, s tím, že vlastně první zápas tedy dopadl 1-1. Když to vezmeme tak nějak postupně, tak musíme asi začít to vůbec jako nejzajímavější věcí, co, co, co Sparta jako by zvládla úplně změnit svoji herní tvář nebo nějaký dojem z její hry ze zápasu na zápas. Když se podíváme na ten Haraslínu Froch, ke kterému do šlo po celkem hezké akci, tak nakonec to vyústilo až ten Birmančevičův gol po hezké vlastně důrazu po tom, co se Serencen snažil prosadit hlavou. Přišla tam ještě pak nějaká šance Olatunžiho po dlouhém nákupu na něj, penalta po hlavičce, kterou dostal Olatunži do zátilku, kterou vlastně Birmančevič dokázal proměnit. Presiado, se docela, Presiado i Rineš se docela hezky snažili vlastně uvolňovat ty křídelní hráče takovými lobby za obranu, šance, po které padl ten třetí gol, tak odstartoval Presiádův v aut dlouhý na Brmančeviče a vlastně míč se dostal až na druhou stranu vápna Garaslínovi, který typicky dokázal vlastně obstřelit golmana a konečně mu to taky vyšlo na té evropské scéně, protože letos vlastně se tímto způsobem prosedil pouze proti Teplicím, ale zkoušel to, zkouší to pravidelně i v této sezóně, ale ne, ne vždycky mu to úplně vyjde. Další šance Hraslína, tentokrát to bylo do boční sítě, vlastně střelá levačkou a v druhém poločase byl tam další break Olatun, že ho neproměnil. A potom tam vlastně přišel takový jako fakt zvrat, protože FCSB se, se vlastně střídáními a takovým jako odvážnějším způsobem hry dostali, dostali víc do toho zápasu. No a vlastně v situaci, kdy Birmančevič se tak nějak spolehal na to, že přijde Faul a maličko si jako zasimuloval, tak vlastně Ola, Olaru poprvé dostal prostor díky tomu, nebo se se zkrátka sám uvolnil a prosadil se, se celkem hezkou střelou, s tím, že vlastně tento hráč dokázal ten zápas dramatizovat dalším gólem, který zařídil tentokrát vlastně krásným lobem za obranu, a s tím, že vlastně zakončil tu akci Edjuma. Takže zápas nakonec skončil právě tímto výsledkem, tedy 2-3 ve prospěch Sparty Praha s tím, že zanechal ten zápas trošku pachuť asi i v ústech spartanských fanoušků, protože byť ten úvod byl úplně jak ze snu, prostě rychle se Sparta dostala do celkem výrazného vedení, tak ten zápas končil ještě velkým strachem o výsledek a myslím si, že Sparta si je vhodně oddechla, že se nakonec dostává do další, do další fáze turn Kvalifikace Oligomistrů, tentokrát tedy už do playoff nebo čtvrtého předkola, kde čeká Malmé. Když se ještě trošku rozpitváme některé, některé postavy nebo některé události toho zápasu, tak si myslím, že nejvíc rezonoval vlastně Presiadu, tak jako strašlivý defenzivní výkon. On dopředu, jak už jsem možná naznačil v tom, v tom přehledu, tak nebyl nějak jako až tak špatný. On podal takový jako solidní vlastně ofenzivní výkon, fakt vlastně plnil tu taktiku, která byla docela zřejmá, že se Spartěni snažili vlastně překopávat obranou linii FCSB, ať už to bylo na Ola Tunžiho, nebo na Haraslína s Birmančevičem, tak tenhle ten prvek tam byl hodně znát. Uh, presiado, ale kromě toho, co, co vlastně dokázal jako celkem hezky plnit, tak uh, mohl být jednak vyloučen, možná i měl po vlastně dvou takových uh, zákrocích, z nich už jeden byl takový možná až jako oranžový a, nakonec musel být teda nakonec střídán. Trošku jsem měl takový jako flashback na vlastně to poslední střetnutí Sparty proti FCSB právě v rámci evropských pohárů, kdy tam Gigi Bekali hrál svoje mind games s tím, že vlastně se pokusil tak nějak jako na oko přimět k přestupu Timoka Konatého, tehdy vlastně hráč s nejlepší formou asi ve spartanském dresu. No a tak jsem si říkal, jestli náhodou tam ne, ne neproběhly nějaký takovýhle tlaky, protože v tom prvním zápase, ano, nebyl to nějak skvělý výkon presiáda, ale v tom druhém to byl jako vyloženě propadák, takže to je jeden faktor a druhý takový očividný samozřejmě jeho, jeho uh, už takové veřejné tajemství tedy možného přestupu do Evertonu uh, s tím, že ale to vypadá, že, by, že si bude muset počkat uh, asi těch 14 dní, protože uh, Tomáš Rosický naznačil, že vlastně uh, nikoho nebude pouštět, dokud nebude jasné, jakou soutěž bude Sparta hrát když se ještě na chvilku vrátím vlastně ke statistikám toho zápasu, tak je, z toho zřejmá jako mírná převaha FCSB, která vlastně vygradovala k konci toho zápasu. Myslím si, že, že museli vlastně v, tom, v, té poločasové přestávce být jako velmi nemotivováni, ať už pozitivně či negativně. Vůbec bych se nedivil, kdyby to bylo přímo z úst majitele Gigiho Bekaliho, protože jeho výrok ještě za chvilku zmíním. No ale zpět, zpět ke Spartě, protože Sparta úplně vypnula, v tom druhé počasí, byla jako strašně pasivní, nechala se zatlačit a přestaly vlastně fungovat ty zbraně, které, které do té doby měla, ke kterým se ještě dostanu. A je to trošku otázník vlastně, co, co s tím, protože mám pocit, že ani jeden zápas, který Sparta v této sezóně odehrála, tak nedokázal vlastně jako udržet level toho výkonu celý zápas takže to je něco, jako na čem budou muset zapracovat, ale myslím si, že to, to, pozitivní z toho zápasu je, že vůbec jako byla schopna vlastně jako se vystupňovat svoji, vlastní výkonnost během toho prvního poločasu na úroveň, na které ještě letos nebyla. Takže to dává minimálně jako naději do toho, do toho dalšího zápasu a bude teď zase zajímavý sledovat, jak na to vlastně zareaguje v dalším ligovém zápase. Co se týče těch tahů nebo vlastně nějakých změn, které udělal Lars Freeze, tak ať už to byly ty vyloženě personální, nebo taktické, tak mu dá se říct vyšly. Z toho, co jsem vlastně zmiňoval minulý týden, tak se vyplnilo to, že Ola Tunji teda nahradil kuchtu. To tak vyšel jako dokonale, protože Ola, Tunji, rychlost fungovala při těch nákopech za obranu. Jeho síla fungovala v momentě, kdy musel vyhrávat osobní souboje a udržovat míče. No a jeho šikovnost zase při, těch, při vytváření šancí vlastně byl permanentní hrozbou pro obranu FCSB. A tím vlastně potom se třeba i uvolňovaly nohy pro Birmančeviče s Hraslínem, takže tohle, tohle zafungovalo velmi hezky a jsem, jsem zědavý, jak se, jak se teda s tím Sparta vypořádá ve chvíli, kdy Kuchtovi ten zápas naopak ve chvíli, kdy přišel na hřiště, úplně nevyšel. Takže myslím si, že Kuchta teď dostaneš příležitost v lize a bude, Sparta bude doufat, že se jí rozehrajou do podobné formy oba útočníci. Dalším takovým krokem, který jsem taky vlastně trošku nastínil v tom, v minulém podcastu, že by, že by, se Sparta mohla maličko inspirovat vlastně tím Zafejrysem proti, proti Puertasovi v minulém zápase uh, no, tom slávistickém, tak tady něco podobného opravdu zafungovalo s tím, že Lači hrál jako hodně těsné, hodně těsné brání na Ularu a jako nemyslím si, že to byla tak, tak, moc velká osobka, ale, ale asi to tak můžeme nazvat. No a dalším takovým krokem byla určitě zařazení zeleného, který, který se vrátil do sestavy. Hodně pomohl jeho rozehrávka. Několikrát vlastně uvolnil Spartě ruce. Když má den, tak prostě dokáže vyvést míč, rozehrát, dobře vystoupit. A tím pádem vlastně uh, se tak nějak jako zapojil do toho, uh, do, té, jako do toho taktického záměru vlastně dávat ty centry uh, podél, podél a to měl na svědomí jak zelený, tak vlastně Rineš a nebo, nebo, na druhé straně právě, právě Presiado, ale ta levá strana v tomhle fungovala lépe a uh, vlastně Hraslín se dostával do hodně příležitostí. Takže takže vlastně úplně nabourali to, s čím byl FCSB úspěšný v tom prvním zápase, ať už to byl právě vlastně kombinace toho Ola a a těchto nákopů za, za tu obranu linii a ještě když to vlastně do toho dáme tu, tu, osobku na Olaru tak v podstatě FCSB měl strašně stíženou tu rozehrávku a nedařilo se jim z toho úplně dostat a až vlastně změnou rozestavení v druhém poločase a vlastně dalšími střídáními, tak se Sparta trochu nechala zatlačit až v tu chvíli vlastně FCSB dokázalo se vytvářet šance, takže škoda, že to Sparta nedokázala nějak jako zareagovat na tu změnu ve hře FCSB, nicméně jako ten první jako taktický záměr Free se jednoznačně vyšel a to, za co byl kritizován, tedy jako že v prvním zápase Neměl žádný, žádný taktický tah nebo, nebo něco, čím bych chtěl vyložit soupeře přehrát, tak tady, tady mu to vyšlo. A myslím si, že velmi úspěšně. Už se můžeme dostat určitě k výrokům Gigiho Bekaliho z deseti zápasů na Sparta, neporazí ani jednou a po tomhle zápase, kdy Sparta je porazila, tak odteď se to už budu koučovat jenom sám, sestavu budu dělat sám a tak dále. Takže uh, myslím si, že tyhle výroky jsou tak nějak před určením, že SP, FCSB nemůže být jako dlouhodobě úspěšný klub ve chvíli, kdy uh, vlastně majitel takovým způsobem v vlastně uvozovkách kecá do toho uh, sportovního vedení klubu, uh, s tím, že nenechává žádnou autonomii svým trenérům, uh, on nezná vlastně ten, nebo nemyslím si, že by sledoval každý tré, vlastně tréninkový, tréninkový no každý, že by sledoval tréninkový proces FCSB na denní bázi, takže určitě není schopen potom udělat takové taková rozhodnutí, která by vedla k úspěchu tohoto rumunského klubu. Další výrok se týkal rozhodčích s tím, že tak nějak naznačoval, že dánský rozhodčí měl vlastně jako oblevňovat zápas ve prospěch party kvůli tomu, že je ve Spartě několik prostě dánských členů, ať už realizačního týmu, nebo třeba Asger Serence na Peter Vindal a tak dále, což mi nepřišlo, že bys to nějak jako samozřejmě je to už od začátku se, se na to člověk dívá kriticky, ať už z pohledu toho, že je Čech, nebo, nebo z pohledu toho, že v o tom zápase to nebylo tak nějak vidět, ale zkoušel jsem se na to jako zaměřit nějak víc, ať už podle těch povrchních statistik, kdy vlastně jako statistiky nějakých odpískaných faulů nebo vlastně udělených žlutých karet jsou v zásadě jako vyrovnané. Tak ani, ani subjektivně mi nepřišlo. Možná až jako na tu planu tu Alatunžho, která možná byla jako přísnější, že, že, že to nebyl tak očividný faul, tak vlastně žádná další sporná situace. Uh, mě nenapadá samozřejmě s výjimkou toho presiáda. Takže ano, jsou tam dv dvě, situace, které se možná naklonily spíš na stranu Sparty, ale zároveň nemůžeme říct, že by to bylo jako vyloženě nesprávné rozhodnutí a bylo to zkrátka na subjektivní posouzení toho rozhodčího a nemyslím si, že tím jako nějak výrazně ovlivnil, zápas. Uh, můžeme si představit soupeře, který čeká Spartu právě v playoff o Ligu mistrů. Uh, je to švédské Malmé. Uh, se Spartou se v předkole Ligy mistrů utkali před deseti lety bylo to mám pocit, že se ten hráč jmenoval Rosenberg. Ano, byl to Rosenberg, který vlastně ten zápas rozhodl ve prospěch Malme. A, a v, únoru vlastně tohoto roku tak se v rámci přípravy Sparta a Malme utkali s tím, že vlastně Sparta, Sparta vyhrála 2-1 a nastoupili do sporobních sestavách, samozřejmě kromě hráčů, kteří už v klubu nepůsobí, protože ten zápas vlastně dvěma góly rozhodl Krejčí. Jeden, jeden byl ze standardky a druhý z penalty. V základní sestavě i vlastně po těch deseti letech tak je i Saký Setelin. Schválně zkuste napsat, z jakého klubu si právě tohle hráče, ráče pamatujete, protože skutečně jeho, jeho <coughs> výpis klubu, ve kterých působil, je skutečně široký. Koučem Malmé je Henry Kritsterem, mladý, mladý trenér, a další, ofenzivní, další úspěšný defenzivní záložník, který se který se prosadil jako trenér. V evropských pohárech dostávají mraky gólů, v těch předkolech jako je to hodně výrazný. V obou venkovních zápasech, ať už proti Klaxviku nebo proti Páku Soluň, tak dostali hned tři. Takže tady je něco, s čím si Sparta, myslím si, že dokáže poradit. Spodce jsem viděl jako z těch zápasů proti Páku, tak se snaží jako hrát hodně dominantně, hrát hodně na míči, ale potom jim zůstává hodně otevřených vrátek směrem, do směrem dozadu. Ta hra je hodně živá, plná soubojů, ale trošku jako ztrácejí kontrolu nad těmi zápasy a vlastně spoléhají na to, že zkrátka toho soupeře přestřílí. Takže to bude hodně zajímavé, jestli Sparta spíš jako se na to bude snažit přizpůsobit tím, že dovolí tu živelnou hru a prostě bude spolehat na to, že má lepší individuální hráče a že, že s tím dokážou lépe bojovat a nebo že se trošku bude jako trošku konzervativnější a budou hrát spíše na protiútoky, což by se samozřejmě nabízelo. A nejlepším hráčem toho dvou zápasu byl jednoznačně Sebastian Nanasi, který v takovém jako hybridním 4-4-2 hraje jako levý záložník s tím, že další takové jako hvězdy jsou Strigger Larsen, kterého si možná, možná znáte třeba z Udine, nebo, nebo vlastně ve středu pole, s to obstarávají Sergio Peña hlavně spolu s Johnstem, taky máme vlastně tu dvoučlenou, dvoučlenou, zálohu. Tady se rozhodně nabízí zopakovat ten tah Lachim, kdy se vlastně vyplatila ta osobka na Olarua, tak Peña je určitě další kandidát na, na ten, tento tah. Takže zkuste napsat vy, hlavně tedy Spartěni, co na to říkáte. A třeba mě zajímalo, jak se teda díváte teď na situaci na tom pozici toho středního útočníka, protože Protože Kuchta se na začátku sezóny nepotýká úplně s dobrou formou, Olatunji předvádí dobrý výkony, očividně se zlepšuje a tak jako se zlep, rozšiřuje repertoár svých dovedností, který dokáže v těch zápasech předvádět. Tak jestli je pro vás Kuchta stále číslo jedna, nebo Olatunji by teď měl být tou první volbou, protože aspoň jedna věc, ve které jako neúplně ne vyniká, tak je rozvržení sil a nemyslím si, že je to úplně útočník na celý zápas. Ale aby jsme nebyli celý podcast jen sparty, tak samozřejmě jdeme i na druhý břeh, tedy na Slávy, která odehrála svůj zápas na Anderlechtu, respektive na stadionu Anderlechtu proti Royal Union San Gilova. A ten zápas byl no, takový jako kontrolovaný, kontrolovaný výkon Slávy. Myslím si, že to jediné, co se dá z toho zápasu vypíchnout, tak jsou top, vlastně top výkony Kinského. Jednou měl trošku štěstí, že se nezranil, protože tam vlastně vyškrablý ten míč a dopadl na teče, tak jako nešikovně do to rameno. Tak to trošku dalo dalo vzpomenout i na staňkovo zranění z reprezentace. Tak to se naštěstí nepro, nepotvrdilo, a kinský v pohodě ten zápas dochytal. No a vlastně ta jediná gólová šance. Tak opět v ní byl namočený chorý. Kdy vybojoval míč, posunul ho na provoda a Jurečka už, už to měl potom jednoduchý. na v tom zápase opět se potvrdilo to, co vlastně platí po, celou, po, vlastně, po celý průběh uh, této sezóny, takže Slávě jednoznačně vsadila, vsadila, všechno na hodně pevnou obranu, na maximální kontrolu toho zápasu a, a i tady se to potvrdilo, téměř jako nepouštěli, uh, nepouštěli Real, Royal do nějakých, do nějakých velkých šancí. No a uh, stále platí, že to Kinský pustil pouze jeden gol a to vlastně vlastní od Alexandra Buška v tom prvním zápase tohoto dvojzápasu, jinak ať už v Lize nebo právě v těchto dvou zápasech také nedostala ani gol. Zafiris se si opět splnil Úlohu, tedy ubránění puertase, s tím, že na ní potom navázal Prepsel. S jeho odchodem se možná jako stupňoval tlak, ale pořád z toho nebyly nějaké výraznější šance. A chorý, jak už jsem předtím naznačil, tak byl i teď důležitý před tím vítězným gólem. Takže mám pocit, že v těch zápasech se hodně jako zrcadlily některé výkony a myslím si, že už teď si, nebo aspoň v tuto chvíli si můžou říct, že nákup Chorea se vyplatil, zvlášť ještě ve chvíli, kdy je ve hře ten postup do Ligy mistrů. Uh. Preps vlastně na, rozdíl od toho prvního zápasu, tak nenastoupil v základní sestavě, místo něj nastoupil zkušený Holeš, který byl vlastně předtím kvůli disciplinárnímu prohřešku ještě z minulé sezóny, nebyl k dispozici. Myslím si, že Prepsl by to zvládl jako podobně dobře, mně se v tom prvním zápase jako hodně líbil, ta jeho vlastně invertovaná role s tím, že byl samozřejmě v té, v té obrané fázi jako stoper, ale vlastně v případě, kdy se Sparta dostává do útoku, tak zesiloval tu, tu záložní řadu, tak Holeš je prostě jistota a přesně s tou, tedy s jistotou Jindřich Trpišovský do toho zápasu šel. Takže stejná taktika, jen vlastně trošku couvly, nebyli tak ofenzivně odvážní a chodili do těch protiútoků jen ve chvíli, kdy to mělo tak jako nejistotu. No a počkali se na tu svoji, na tu svoji největší šanci, kterou, kterou nakonec dokázali pro mě. Takže velmi jako vyspělý, takový kontrolovaný výkon slávě a tohle, že jak dokážou vlastně ty zápasy kontrolovat, jim dává naději i proti Lille, kde budou jednoznačným outsiderem, takže uh, v tuhle chvíli si ne, není, není co dalšího Kyslávě říct. Uh, bylo tam jako spoustu výkonů, vlastně spíš jako defenzivních, uh, který si to, vlastně si to pohlídali. Uh, bylo tam opět jako to široký hřiště ve chvíli, kdy uh, není kam spěchat, tak uh, je to prostě účinná uh, strategie, proti který si málo který tým dovede poradit a ve chvíli, kdy ještě vyřadíte uh, větší vězdu, která je vlastně jako tím jejich klíčem k odemykání zatažených obran, tak v tu chvíli to měla už slávie jako hodně ulehčené k tomu, aby si ten postup uhlídala. Takže otázka pro slávisty je v tuhleto chvíli, jestli se jako užívají tu zlepšenou atmosféru i výkony, výkony Slávě, anebo jestli pořád převládá zdrženlivost vůči oběma J-team, tedy jak už tak i Tvrdíkovi. A tím pádem... Jestli zkrátka jste teď s tím spokojení a všechny výtky jsou tímto smazány, a nebo si ještě počkáte na nějaký, na nějaký větší vzorek, ze kterého si budete moci udělat úsudek. Uh, Jak už jsem řekl, tak Slávej čeká Lil když to tak nějak vezmu i ze široka, tak vzestup tohoto klubu tak začal takovou krizí po angažování Marcela Bielsi někdy vlastně okolo, okolo sezóny 17-18 je oblazení kádru a vlastně ten hurá fotbal Marcela Bielsi, tak jak ho známe naposledy třeba z Lícu tak poslali skoro až jako do sestupových vod. Potom tým vlastně převzal Galtie, No a s tím, že tam vlastně panoval čtyři roky, tak to dotáhl dokonce až k titulu, kdy jeden, jeden rok dokázali porazit PSG. Pak se tam vystřídali Žurvenek a Fonseca, který na to navázali a vlastně ta sezóna pod Fonsekou končila čtvrtým místem. No a před touto sezónou tak přišel trenér Genesio s tím, že řekl, na veřejně vyhlásil, že nechce nic moc měnit, že chce zkrátka navázat na Fonseku a tak nějak můžeme se očekávat, pokud máte více nasledovanou francouzskou ligu, to, co, to, s tím, čím uh, vlastně hráli minulou sezónu. Uh, už jsem maličko o tom mluvil v minulém uh, díle, ale Moji favoriti jsou rozhodně jako Santuš a An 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 Angelo Gomes vlastně ve středu zálohy. Je tam, jsou tam ty stálice jako Jonathan David, který snad nikdy nepřestoupí. Je to takový podobný případ, jako třeba Kalidu Kulibaly, kterýmu se ale nakonec ten přestup úplně nevydařil na starý kolena. Takže vidíme, jestli Jonathan David půjde dřív a jestli se prosadí v nějakém ještě větším klubu v toho, úplně jako to ranku. V tom zápase hodně vynikal Golmanš. Je, který, který vlastně z útočníky Fenerbahce docela deptal a vlastně někdy to bylo čistě jenom na něm, že se vlastně dokázali prosadit všichni, třeba včetně San Maximána, který sice jako nevyniká nějakou jako velkou produktivitou, ale těch šancí měl jako strašně moc a právě Ševlejary to dokázal docela hezky hezky vychytávat. A další vězdy, takový jako kreativní mozek toho týmu je veterán Kabea a nově příchozí Tomas Mania, který je který vlastně v obraně nastupuje vlastně na pozici stopera. Oni to mají taky tak jako hybridně, buď 4-4-2, nebo jako 3-5-2, s tím, že vlastně men je potom je, je spíše na tom jako pravém stoperu. Oni samozřejmě něco mezi pravým stoperem a pravým bekem. No a určitě za, za, zmínku stojí i křídelníci, kteří se tak nějak dělí o ten game time, ať už je to Edon Jagrova, nebo mladý Haraldson, takový ten Wonderkit třeba z football managera. V kádru je i Ethan Bappé, tedy vlastně 17-letý brácha o něco málo slavnějšího Kiliana Bappého. Zápas se nebude hrát v Lille, protože kvůli vlastně olympijskému využití to stále není, není, možné a budou pravděpodobně, největší pravděpodobností hrát stále na, na, na stadionu ve Valencien, takže takže to může být jako leh lehká výhoda Slávě, je podobně jako v tomhle zápase, kdy ani Sanjilova nemohl hrát na, na stadionu, na staranu svém, ale museli hrát na staranu Anderlechtu, tak tady vlastně Lille opět nebude mít úplně výhodu domácího prostředí a je to vlastně o mnoho menší stadion, takže rozhodně bychom, bych asi očekával horší atmosféru, než kdyby to bylo přímo na tom velkém stadionu Lil. Dalším zápasem, který byl v rámci ligy mistrů, tak byl Apoel proti Slovanu Bratislava když se podíváme opět na ten průběh zápasu, který nakonec skončil 0-0 a Slovenci tím pádem pohlídal po té domácí výhře 2-0 postup, tak byl tam velký tlak domácích na začátku, takáč, ale obrana to odvrátili, občas ještě s tím byly tam nějaký tyčky, z takových momentů, který jsem se z toho zapamatoval, tak tam taky jako zbytečně agresivní faul za žlutou kartu od Vladimíra Vajse. Tam jsem si trošku říkal, že byl jako maličko přemotivovaný a mohl to dopadnout třeba něčím podobným jako proti Šturmu Grác, ale dokázal se uhlídat. Další věc, co mě, za, co mě, zaujala, tak byla uh, ze strany soupeře, vlastně Dongala, uh, jako takový jeden z nejnebezpečnějších hráčů, ten pravý křídelník, tak uh, měl hrozně jako zajímavou trajektorii těch centrů, uh, které jako uh, hrozně brzo padali, potom, potom se vykopli a zároveň vlastně měli takový, takový oblouk, že vlastně ten brankář na, na, to nemohl, nemohl zareagovat. Ale pak se to přímo vlastně dostávalo na hlavu, na hlavu těch, těch jeho spoluhráčů. Takže pokud by to se jim to aspoň jednou podařilo trafit, tak to bylo jako strašně nebezpečný a, a vlastně dokázal jako dávat pořád jeden jako druhý. Takže tenhle ten hráč byl jako strašně nebezpečný a možná fakt jako i s velkým přispěním štěstí to nakonec Slovan zvládl. Ve druhé půli už Slovan se dostal více do breaků, bylo to i tím, že Apol samozřejmě musel hrát více riskantně, zkrátka se musel tlačit více do ofenzivy, ale Slovan vlastně těchto breaků nedokázal využít, byla tam i nějaká tyčka vlastně potom, co, co, co běželi sami na bránu. No a až sílící tlak v závěru, tak stejně nakonec se nepřinesl gol, protože ta jejich jako předfinální, ale i finální fáze nebyla tak, tak skvělá a vlastně Spolehali vloženě na ty centry, které sice byly byli dobrý, ale neměli, kdo je zakončit. Takže nakonec Slovan tedy dokázal ten zápas zvrátit, respektive udržet na, na tom remízovém stavu, což jim jednoznačně stačilo k tomu, aby nakonec postoupili dál. Uh, celý první poločas byli fakt v defenzivě uh, Tolič taky nemusel dohrát, uh, pomáhal se hodně fauly a vlastně muselo dojít ke střídání obou, obou hráčů nakonec ať už tolič nebo Vajse u obou to bylo tak jako na hraně s tím, jestli, jestli ten zápas dohrajou je tu velký téma, téma takáče. Ukazuje se to jako výborný nákup tady z konkurenční Trnavy. Myslím si, že si asi umlčel teď kritiky tohoto nákupu. Nicméně vlastně ty zákroky, co předvání, jsou skvělý. Slova jako nehraje nějakou riskantní rozhrávku přímo od brankáře, takže rozhrávají v podstatě ve chvíli, kdy je to jenom na absolutně jako minimální riziko, ale ve chvíli, kdy je tam nějaký trošku jako větší pres, tak se okamžitě jako odhodlává spíš jako ke vzdáleným nákupům, které ale bývají docela přesné, takže, takže vlastně to může být i docela funkční build-up. Uh, playoff si uh, playoff mistrů si Slovan zahrál na poslední v roce 2014, tak, kdy klub trénoval Franz Traka. No a zároveň vlastně už teď je jasné, že Slovan si nikdy v pohárech tolik nevydělal, takže to, to může, uh, jednak to může invest, reinvestovat třeba teďko do nějakých dalších posil, uh, třeba v případě vlastně pro tu, pro tu ligovou fázi evropských pohárů, když to bude v lize mistrů nebo v evropské lize. Vlastně jsem, zaznamenal jsem na té slovenské mediální scéně docela boj proti tomu, aby se to označovalo jako skupinová fáze, opravdu je to ligová fáze a konferenční liga se jmenuje konferenční liga, nikoli evropská konferenční liga, takže zapojuju se do tohohle boje a a tak, docela by mě otázka pro slovanisty, tak je, jakého útočníka by se nakonec přáli, protože o Šporarovi se teď vedou docela debaty, jestli, jestli teda vlastně stojí za, za, ty peníze, za které by mohl musel přijít, protože Slovan vlastně úplně, mám pocit, nikdy nezaplatil za hráče přes 2 miliony eur, což by byla zhruba cena právě a drže Šporara. Tak jestli by to vůbec za to stálo, sám trenér Weiss tak mluvil o tom, že potřebuje útočníka, který je vlastně výkonnostně srovnatelný se strelcem, ale zároveň, který bude respektovat to, že tam ten střelec je. Tím pádem se bude muset spokojit s nějakým jako umenšeným game time'em a, a tak. Za mě osobně je to čistě jako typologická otázka a měl by tam zkrátka přijít jako typologicky trošku odlišný hráč než strelec, protože myslím si, že tu jeho jako tím, že to není jako typický útočník, tak si myslím, že tu jeho roli třeba může zastat ten Marcelli nebo další hráči z toho týmu. Takže spíš bych tam představil nějakou jako typickou devítku. Nějaké to, co si prostě představujeme od útočníka. Vidíme, že to vlastně funguje nebo jakože víc prostě silového útočníka. Vidíme to, že v těch pohárech často ty týmy jsou úspěšné i díky těmhle typům hráčů. Teď vlastně z těch týmů, co už jsme probírali, tak Slavě se opírá o chorého. Sparta teď našla vlastně velkou zbraň v Olatunji. Takže myslím si, že nějaký takovýhle hráč je, něco, co Slovanu značně chybí když se zaměříme na soupeře, možného soupeře, který může Slovan potkat, tak, nebo respektive určitě už potká, protože se poradil s Ferenc Várošem, tak je to Mithuland, klub z Herningu, malé dánské městečko, tvrdí o sobě, že jejich vzestup je jenom otázka odhodlání. Já si myslím, že je to spíš otázka toho, co se stane, když dáte peníze velmi schopným lidem. A rozhodnutí se nedějí emocionálně a klub vedete jako k úspěchu a zároveň i k zisku, protože menší evropský kluby mají zkrátka omezení možnosti nějakých velkých příjmů a uh, Mintulen uh, těch dvou největších využívá úplně naplno, ať už jsou to vlastně přestupy za velké částky a nebo poháry. Uh, vlastně ta profesionalita pro, té, pro detail a datová analýza, to je všechno, s čím vlastně přišel původní majitel uh, Matthew Benham. Je to takový jako jeho moneyball. Uh, vlastně teďko nedávno prodal klub miliardářovi po Povlsenovi, což je vlastně takový hegemon, co se týče oblečení v Dánsku, a, takže ten vlastně jenom navázal na tuhle, tu, na tuhle tu cestu. A, když to vezmeme, jak se to vlastně projevuje v tom, v tom koncovém produktu, tak v Realizáku jsou specialisti úplně na všechno, kromě takových těch běžných fotbalových, že máš specialistu vyloženě jako na ofenzivu, defenzivu, na standardní situace, a, tak měli třeba jako ještě jako víc specializovaný vyloženě třeba jenom na experta autových vhazování, ale samozřejmě kromě těch expertů na hřišti, tak mají i ty mimo hřiště. A tak bylo, tam mají, hráči, mají lidi, kteří se starají o spánek hráčů, stravu. A nejenom tak, že by to byli kuchaři, ale že každému prostě to mají na míru. Je to samozřejmě hodně možná nekomfortní pro ty hráči, že musí být fakt hodně hlídaní a je tam jako velký tlak na profesionalitu. Hodně o tom mluví Vlastně český hráč Gabriel, který tam, který tam nedávno přestoupil, že i když vlastně už byl ve velkém klubu ve Spartě, tak vlastně do, do té doby, než to poznal tam, tak jako ve srovnání s tím, tak najednou to bral takže že předtím jako nebyl profesionál, protože to, co tady musí najednou řešit a to, co musí zohledňovat ve svém výkonu, tak, tak prostě do té doby nezažil. Zaujal mě jeden specialista na prevenci zranění, který vlastně analyzuje pohyb hráčů a ve chvíli, kdy tam nějaká odchylka od nějakého normálu, tak už se hned hledá příčina a, vlastně snaží se tak předejít tomu, aby, aby se ten hráč nakonec jako zranil úplně a nebyl nakonec k dispozici, takže najednou jako ho trošku zpomalí, dají mu třeba nějaké volno, větší prostě péči fyzioterapeutu a tak dále. Takže opravdu dbají úplně na každý detail, ať už ve své hře, v životě mimo trávník hr, svých hráčů a tak samozřejmě i na soupeře. Prostě mají budou mít bezchybně zpracovanou analýzu na Slovan Bratislava. A jak už jsem o tom minul, mluvil. Tak uh, může to být jako hodně, hodně nebezpečný a úplně uh, bych čekal, že použiju, jako využi, zku, budou se snažit využít každého slabého místa. Uh, zkusím teď nějaký vyjmenovat, uh, můžete mě zkusit doplnit. Myslím si, že uh, se budou snažit uh, zatlačit na Vajse tak, aby ho vyprorokovali. Uh, budou se snažit trošku jako uh, exploitovat ty krajní beky, kteří jsou spíš jako ofenzivní, byť jako oba ukázali, že, že do obrany jsou jako velmi obětaví hráči a, a dokážou se jako zastat, tak si myslím, že pořád jsou nějak náchylní na to, že když se na ně zatlačí a budou vystavovat ze sobou jedne, jeden na jednoho, tak by to mohl být docela problém. Uh, pořád je tam otázka toho, jestli, jak moc prověřený byl Bayerich, uh, no a Myslím si, že se budou snažit jako dávat co nej co nejméně prostoru Toličovi, potažmo třeba Kuckovi. Může tam být jako nějaký větší tlak na, na to, aby oni nebyli ve hře a tím pádem jako vyřadit tu, tu jako kreativní sílu, sílu Slovan. Myslím si, že Slovan má zbraně na některý z těchto z těchto kroků vlastně zareagovat. Myslím si, že vlastně Zuberu s Blackmanem by to mohli zvládnout, i když budou jako bude na ně víc zatlačeno. Na, na, co se týče té kreativity, tak se tam může dát vlastně třeba ještě Barsegian třeba na tu křídelní pozici, čím, čímž vlastně tím, že se to bude stahovat víc jako doprostřed tak by to mohl být jako ještě zesílená vlastně ta kreativní složka, a i když budou ty ostatní obsazení, tak by to vlastně nakonec mohlo, mohlo docela dobře fungovat takže jako jsou tam cesty ale myslím si, že to bude velká výzva pro realizák Slovanu který na mě aspoň takhle působí jako dost říct jako zastarala, ale minimálně jako konzervativně, že nejsem si jistý, jestli, jestli budou vlastně v, v, jako úplně zdatným protivníkem jako v těchto těch, týhle hře jako o detailech, uh, jestli, jestli na to budou vždycky schopni najít proti hru, ale minimálně jako v, to, v, této, uh, v této, kvalifikaci ukazují, že, uh, že jako ne, nepatří do, do starého železa, vybudovali prostě nejlepší uh, klub na Slovensku uh, podle mě za dlouhou dobu, nebo tým, když to, když to takhle vezmu, uh, ne, si, kdyby, kdyby slovenský uh, tým takhle jako, do, jako konkurenceschopně vlastně působil na evropské scéně. Co se týče vlastně hráčů, kteří, kteří budou nebezpeční, tak taková největší hvězda, co se týče jména, tak je útočník Buxa, který na, na Euro vlastně nahrazoval Levandovského dal jeden gól a spolu s ním vlastně tam v té dvojici útočnické je Frankulínu, který vlastně jako víc takový servisní útoční, takový jako víc náběhový a Buxa jako je ten hlavní sniper. No a křídaník Osorio. On se, on si docela často přebíhá vlastně ze strany na stranu, takže myslím si, že si, si, si s ním užijou jak Zuberu, tak i Blackman. Takže, takže, tak, to je to, co můžeme čekat od Matthew Landu. Samozřejmě to není až tak podrobné, ale myslím si, že pro nějaký základní obrázek to určitě stačí a uvidíme, jak se s tím Slovan poradí. Když se podíváme na nějakou projekci podle koeficientů, tak je docela zajímavý, že vlastně všechny ty tři týmy, o kterých jsem teď mluvil, tak jsou vlastně svým koeficientem patří do uh, jako v porovnání se svým soupeřem do té základní skupiny ligy mistrů, s tím, že vlastně Slávě by vyšla do třetího koše a Sparta se Slovanem nejspíš do čtvrtého, s tím, že Slovan ještě má naději ve chvíli, kdyby třeba Salzburg nedokázal vyhrát. A uh, s že je tam ještě, ještě jeden tým, který vlastně je nad nimi a když prohraje, tak by uh, Jo, ano, stačí prostě krátka, když jeden soupeř to, ne to nezvládne, jako s tím vyšším koeficientem a Slovan by v případě postupu mohl být ve třetím výkonnostním koši. No a to lesování legové fáze bude tentokrát zprostředkováno automatickým softwarem, nebudou to klasické míčky, protože údajně by bylo potřeba jako přes tisíc míčků a trvalo by to strašně dlouho, takže vlastně týmy z prvního koše dostanou dva týmy z každého koše, ať už z toho prvního, druhého, třetího a čtvrtého a náhodně dostanou vlastně, který, se kterým tím soupeřem budou hrát doma a venku. A, a takhle se vlastně pokračuje, že potom budou dru, týmy z druhého koše, 3. koše, 4. koše, až vlastně nezbědou žádní soupeři a každý vlastně bude mít tedy šest různých soupeřů a vždycky se s ním utká buď doma nebo venku. A, jed, omezení toho hlasování je samozřejmě to, že tým ze stejné země nemůžou hrát proti sobě. Jeden tým nemůže dostat více jak, jeden tým, vlastně více jak dva týmy z jedné země, No a je tam ještě pojistka proti mrtvým bodu, kdy vlastně po zohlednění těch kritérií, kritéri kritéri o kterých jsem mluvil, tak by třeba nezbyly pro někoho nějaký soupeři, tak samozřejmě eh, tahle pojistka v tom systému je. No a další los vlastně už nebude, protože playoff bude nasazeno vlastně na základě eh, tabulky té ligové fáze. Takže eh, myslím si, že tam dostává šance sbírat, bodu, sbírat body, eh, když se teda některý z našich klubů tam dostane. Uh, protože vlastně budou mít možnost hrát uh, tedy 8 zápasů s tím, že minimálně uh, třeba 4 budou hratelné, protože budou z, těch tři, uh, z toho koše 3 a 4 a vlastně i v tom druhém koši nejsou jako soupeři, který by byly jako vyloženě nepřekonatelní. Samozřejmě jsou tam i takové, ale ať už je to třeba nevím nebo třeba Brugy, tak jsou podle mě týmy, se kterými by mohli něco uhrát a samozřejmě pak jsou i zdan ten benefit prostě těch velkých soupeřů, proti kterým si tam můžete rozdat. Uh, prostě když vám přijede Real Madrid na těhelné pole nebo Pájer nebo Mnichov na Spartu a podobně, tak na to určitě bychom byli hodně zvědaví a doufám, že se to všem třem klubům podaří. Byť samozřejmě v případě Slávy je to, je to asi nejvíc, s nejvíc otazníkem. Pojďme se přesunout do Evropské ligy a tam. Plzeň si v pohodě pohlídala vlastně ten svůj postupový výsledek z prvního zápasu 2-1. Tentokrát to bylo 1-0, s tím, že opět se prosadil Vašulín, takže to zrcadlení výkonu individualit se promítlo i v tomto zápase. Celkově si myslím, že to byl jako takový hodně vyspělý, vyspělý výkon. Plzeň měla jako dost, dostatek šancí, byť i ten první poločas byl podobně slabý jako, jako v Košicích. No ale Slončík, nejdřív jsem si říkal, že, že potom vlastně super výkonu v Lize, tak i tady začal celkem dobře, ale je docela chybový. Došlo k celkem brzkému střídání, skoro jako po, po vlastně hvizdu toho, toho druhého poločasu, tak vlastně ho nahradil Erik Jirka, který v tom zápase byl, byl podle mě hodně, hodně výrazný a byl vlastně jako platný než slončík a takový jistější, takže chápu tu změnu, že se snažil vlastně jako trošku spevnit no zpevnit tu hru, aby bylo, bylo to něco kompatnější, protože Slončík je přesně jako hráč, který dokáže být rozhodující v tom zápase, dokáže udělat něco navíc. Na druhou stranu to může být takový ten fouden efekt, že, že to může naopak ten tým trochu srazit ve chvíli, kdy třeba je tam příliš mnoho ztrát ve špatných prostorech, které se pak můžou obrátit proti vám. Takže tom Slončík skvělý výkon, konečně jako dostává nějaké nějaký příležitosti, ale myslím si, že, že s ním ještě koubek, potažmo třeba třeba Trousil a další vlastně členové realizáku, s tím ještě budou hodně pracovat, aby aby trošku byl, byl ten jeho výkon komplexnější, ale minimálně jako ty náznaky v posledních dvou zápasech jsou, jsou velmi nadějný a mohl by to být další hr, mladý hráč, který se prosazuje do sestavy Plzně, protože samozřejmě máme tady Panoše, máme tam Sojku, který občas dostává příležitosti a je, je jenom dobře, že, že těch hráčů mladých dostává šanci tolik. Vašulín, myslím si, že ukazuje dobrý náznaky. Myslím si, že vlastně těch úkolů, kterým na starosti chorý, tak bylo jako strašně moc a to, co dokázal jako na tom, na tom řeště dodat, tak Vašulín postupně vlastně přidává další a další, aby, aby dokázal na tuhletu na tuhle tu vlastně formu chorého na, a, trošku navázat. Není to ještě rozhodně kompletní výkon, nicméně už se prosazuje k holově, dostává se do těch šancí a, má, a vlastně občas tam má i takový ty momenty, co měl i chorý, že se dostává vlastně mimo vápno a Byť to samozřejmě není ideální, když, když tam není další hráč, který by byl schopný třeba nějak jako důrazně silově zakončovat, ale vlastně udrží spoustu míčů třeba i v té křídelní pozici a pak se snaží vlastně hledat cestu do toho vápna. Takže i vlastně tenhle ten aspekt hry, který Chody přinášel, tak Vašulín dokáže, dokáže v nějaké míře doručit váleční hrdina, trenér Chris basu, tedy Dub tak bohužel pro ně tedy nepostupuje dál, nicméně o, o šanci do evropských pohádů se ještě budou, budou vlastně prát v roli jasného outsidera proti Realu Betis. Zatímco Plzeň, tak ta bude hrát proti Heart of Middleton, tedy v tabulce třetí od konce Skotské ligy nejlepší hráče pravděpodobně Lorenz Shankland. Shankland, tedy vlastně útočník, který většinu kariéry strávil ve Skotsku, neprosadil se v belgickém Bershotu takže tak, v minulé sezóně byli Hearts třetí ve Skotsku, mám pocit, že za ně chytal zde něk zlámal, jestli si to dobře pamatuju. A to je asi tak všechno, co zatím o Hearts vím. Jsem se na ně zvědavý, jak, to vlastně dokážou, jak se vlastně dokážou prosazovat, protože co si vždycky vybavím jako u těch skotských týmů, tak mimo, mimo Celtic a Rangers je tam jako obrovská mezera, a, nebo respektive za nimi. A, a vlastně ty týmy potom nejsou až tak konkurenceschopné, takže jsem na to zvědavý, oni hodně těží z toho koeficientu, který vlastně nahnal ty první dva týmy, což je konec konců i podobná situace jako v Česku, ale, ale myslím si, že tohle by měl být soupeř, který, který, kterého by Plzeň měla zvládnout, zvlášť ve chvíli, kdy je schopna takovýhle jako kontrolovaných výkonů, že dřív fakt ty český týmy byly takový, že můžou překvapit, úplně jako vystřelit z ničeho, porazit nějakého favorita a tak dál, ale tohle je jako taková kontrolovaná cesta a když vidíme ty výsledky, k kterým se ještě dochá dostaneme, tak hlavně ty první tři týmy, samozřejmě Slavě se Spartou jsou ještě trošku odskočení, odskočení, ale i Plzeň je schopna uh, takových uh, jako fakt evropských výkonů a je vidět, že, že ty zkušenosti mají prostě nazbíraný a, a, a jsou schopni si vlastně poradit i s těmihle trošku jako zrádnými zápasy s těmi, s těmi outsidery, takže tady čekám jasný postup. Uh, Projekt Evropské ligy to vlastně tak nějak potvrzuje ty, ty, slova. Samozřejmě na základě koeficientu, tak Plzeň by byla ve třetím koši. Teď to před sebou vidíte, jak by tedy podle koeficientu měly, měly ty skupiny vypadat. Tady vlastně jsou, jsou to tabulky od Milana Koena, tedy do Twitterového účtu, který se zaměřuje i na, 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 právě na pohárové soutěže. No a vlastně oranžově jsou tedy vyznačeny týmy, které už mají svoji účast ve skupině nebo v ligové fázi. Evropské ligy jistou. Když se podíváme dál, tak je tady asi nejsmutnější, nejsmutnější zápas ze všech, které, které jsme mohli vidět. Byl to zápas baníku proti Kodani, protože Dlouho to vypadalo, že by Baník mohl postoupit a vlastně i měl postoupit v obou těch zápasech, si dokázal vytvořit více šancí a hlavně v tom druhém byl jako i lepším týmem, ale bohužel ty svoje šance nedokázal využít ve větší míře. Vlastně jako jediný se por, uh, prosadil prekop uh, po hezký uh, š, uh, akci Evertona s Buchtou. Docela hezký představení po celých těch 120 minut, ale uh, nakonec to vyvrcholilo něčím, k, k, k čemu se dostaneme až na konci. Mm když se půjdeme postupně, tak hodně odvážných kombinací baníků. Kodaň, strašně pasivní baník měl šance. Dix nestíhal vlastně s, Evertonem, který tam větral neskutečně. Boula vlastně se tam snažil i trošku to otrávit to o Rimo z a trošku tam jednou tak jako hodně, hodně drsně se střelil, ale bylo to i v rámci pravidel nakonec. Takže z tohohle pohledu ten to neměl jednoduchý, protože očividně se celý zápas potýkal s nějakým menším zraněním, podobně jako i Delaney, který byl chybující, ale pravděpodobně taky zraněný a byl nakonec střídán tady za supertal supertalenta Frolda, který uh, vlastně zařídil to, že ta, na začát že ten první zápas uh, dopadl nakonec jeden ve prospěch Kodaně. Uh, asi nejlepším hráčem Kodaně bych asi uh, zvolil Denise Vavra, uh, ale zdá se, že úplně nevychází se svými krajiny. Určitě si pamatujeme na incident s Lukášem Hraslínem v přáteláku proti Spartě, Tak teď tam bylo hodně potyček s Erikem Prekopem. Faul na Buchtu byl takový jako oranžový, ale byl, byl to rozhodně jako poslední hráč, který ho fauloval. Nicméně vlastně postupoval z úhlu, takže ten další obránce ho ještě jako by mohl křižovat. Tím pádem to vlastně nebyl červená karta a pravděpodobně správně. Larson si potom ještě vlastně dodělal trošku hemstring, takže další střídání kvůli zranění, i když vlastně Oscarson nakonec jako ten zápas dohrál, ale, ale Delaney střídat musel, Uh, Juroška se potom jako unáhlil uh, vlastně při takové šance z úhlu. Uh, baník měl v tu chvíli jako početní přebou vápně a myslím si, že nějaká přihrávka pod sebe by asi v tu chvíli dávala větší smysl, ale zkrátka zkusil to, ale byl, bylo hodně už hodně mimo bránu, hodně jako nějakou výseč, kdyby to opravdu mohl trefit. Uh, po druhém, ve druhém poločase už přišla jako rozestavení, změna rozestavení Kodaně, ale znamená to vlastně paradoxně více prostoru pro Baníkovce, protože Kodaň se nedokázala tím jako souvislým tlakem vytvářet nějaký příliš malou šancí a baník naopak těžil z těch protiútoků, které sice nedokázalo využívat, ale byla tam jako permanentní hrozba. Škoda, že to opět škoda, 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 že to nedokázalo využívat. Šínové nůžky, baník ve varu, úplně celá ostrava, úplně v bouři, lidi, kteří tam, kteří tam byli, tak říkali, že vlastně nezažili lepší, lepší atmosféru na baníku, jako co tam chodí, tak je prostě třeba kolem 20 let, takže skvělý. Myslím si, že samozřejmě to budou lidi srovnávat třeba s odpadou na bazalech, nicméně určitě v rámci Vítkovického stadionu to asi bylo to nejlepší. Vavro opět několikrát zachránil Kodaň, tam v závěru měl několik bloků vyhraných soubojů. V závěru přišel menší nápor Kodaň, ale ani z toho vlastně nedokázal nic vytěžit, vlastně kromě šance, která po odrazu od z Ostravy, co s čím si ale nakonec Markovič stihl poradit. V prodloužení, tak tam bylo vlastně aktivní tanko, klem, který vlastně přišel, myslím, že za delayního tak byl takový game changer, byl to hráč, který zvedl hru kodaně a asi nejlepší hráč prodloužení, ale jeho střelu vlastně Markovič chytil a jednou, jednou se netrefil. no a Bohužel klíma, tak jak jsme mluvili o zrcadlení, tak to funguje i v tom negativním slova smyslu, protože opět vlastně předbyl takovou dost bídnou koncovku, podobně jako v tom prvním zápase. Everton pálil vlastně v prodlužení ještě hodně vedle. Tanko si to vlastně ve chvíli, kdy už byl skoro sám před bránou, hodil, hodil moc do strany holení, ale sice se tím jako uvolnil od, od protihráče, ale znamenalo to i to, že už byl jako že už potom nedokázal vlastně ten, ten míč usměrnit až do brány a vlastně dotkost až jenom boční sítě. No, baníku na konci docházely síly, kupili si chyby, a bylo to jako hodně o hlavě. Juroška už vlastně tam tahal třísle za sebou, tam v jednom kuse snažil protahovat, ale jednoznačně chápu, proč, ho tam snažil, proč se ho tam snažil hapo udržet co nejdále, protože uh, potom vlastně příchozí Fukala, tak si dával prostě asi kilometrovou mezeru na toho, obránce, na toho uh, útočníka, který na něj běžel a bylo vidět, jako, že si není úplně, úplně jistý v tom zápase a hrál jako až možná příliš na jistotu, uh, nech, nechal se vlastně zatlačit příliš dozadu, čímž uh, otvíral vlastně prostor pro hráče Kodaně a vlastně v prvním zápase ten tím střídejcím hráčem byl Rusnák, který, který, vlastně tam nepokryl tu zadní tyč, takže z tohohle pohledu bylo, bylo docela zřejmý, proč vlastně Juraška zůstával na hřišti tak dlouho. Ve druhé půli toho prodloužení ta Kodaň vystupňovala tlak a nakonec to dospělo až do penalt který dopadly strašidelně. I když vlastně Markovič svým, svým spoluhráčům dal vlastně šanci tím, že dvě penalty chytil vlastně něčím, co brankáři úplně nemají rádi takový ty střely teda pod nohy a tak vlastně tohle asi specialita Markoviče že on tam ty nohy dokáže tak jako hezky nechat a vlastně i když ten míč třeba jde do prostřed, tak pořád ještě to narazí na ty Markovičovy nohy no jenže jeho spoluhráči hned třikrát poslali míč na tribunu a potom i nějaký jako, když se budou opídat o a nějaký analýzy ligových hráčů, tak hned několik zmiňoval vlastně kvalitu trávníku že v momentě, kdy ten trávník takhle rozkopaný, měkký, tak se úplně nevyplácí mířit, mířit takhle nahoru a spíš se, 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 jako nabízí to hrát jako víc na jistotu nějaký umístění střely, ale co jsem aspoň mám takovou možnost, nebo co mám nasledováno, tak hráči, kteří tam přišli, tak nejsou úplně technickí střelci, zvlášť jako Friedrich s Halušem a rozhodli se pro sílu. Takže Everton určitě jako má v repertoáru větší jako <laughs> větší nebo širší paletu toho, jaký, jak, jakým způsobem zakončit penaltu. Uh, Nabízí se to, jestli uh, vlastně to nebyla otázka nějaké jako psychické psychický pohody těch hráčů na konci zápasu, protože byli vyžvejkaní, ale vlastně hapal, hapal v těch rozhovorech říkal, že čistě penalty bude jako dovednost a že, to, že na to nemá mít vliv nějaký, nějaký psychický stav hráčů, takže bere, to čistě takhle, že ne, nebere to tak, že by se z toho uh, že by se z toho podělali, ale že zkrátka to nezvládli kvůli tomu, že, že to špatně kopali. Takže, takže tak, komentátoři mě pravděpodobně minule museli slyšet, protože baníku vlastně hodně, hodně fandili a měl tam i nějaký poznámky, jestli to jako někomu vadí. Jako, že já nemám problém s tím vyložením jako přáním tomu českému, potažmu slovenskému týmu. Jasně, že jim bude přát, ale jde o to být jako objektivní při sporných situacích, nezesměšňovat soupeře a tak dále. To tady asi jako bylo splněno, nicméně ty, tyto komentátoři byli spíš takový jako zakřikávači a malovali takový jako růžový scénáře hrozně dopředu, takový jako výroky typu o, tady už jde baník všechno do karet a není jako nic, co by baník mohl zastavit a tak dále, tak to už mi přišlo trošku přehnaný, ale... nebylo to o tom fandění, ale spíš jako že tam bylo spoustu takových jako podivných kliše, kterými jako podporovali ten narrativ toho, že baníku nemůže nic zastavit a tohle je ten magický večer. Chápu, že to by chtěli umocnit, ale když už teda se chytnu tyhle poznámky, tak z tohohle pohledu my to občas, a vlastně i když jsem se potom díval na, na vlastně nějaký komentáře na Twitteru, který, který, se vlastně i tomhle tématu docela věnovali, tak, tak vlastně z tohohle pohledu to pravděpodobně bylo vnímáno jako dobrý výkon. Tým, který byl ve stínu Baníku, tak a vlastně i Plzně, tak to je mladá Boleslav, která se tak jako mlčky došla pro svůj magický večer, byl tam brzy inkasovaný gól, výborný, ještě další zákroky trmala bolka, byla fotbal vyhorší, byl tam i další šance Berševy, ale nepůsobili jistě, dělali nevinucený chyby bolka, nebo v tu chvíli jsem si říkal, že se jako by Boleslav musí zvednout a že je tam ještě vlastně potenciál pro to něco s tím zápasem udělat. Byl tam vlastně šance kuše roh, byl to takový hrozně jako divoký zápas nahoru dolů, s tím, že Berševa jako ukazovala více kvality na tom začátku zápasu, ale působilo to trošku jako fotbal na plácku po škole, že běhá jen ten, komu se zrovna chce, a hodně jako nespecifických řešení a občas úplně světová akce, která nikdo neví, jak se tam vzala, všechno takové jako o, o náhodě. A pak přišel vlastně nepohledný roh a druhý inkasovaný gol, třetí dokonce tam vlastně padlo, ale neplatilo pro offside. A Volka nakonec vlastně dala, dala go z rohu. První poločas skončil tedy výsledkem 2-0, tedy jasný, jasný, základ pro Caplárovou past a to ta nakonec opravdu, opravdu sklapla. Volka dala gol z rohu s tím, že vlastně Ladra se tam do, prosadil dorážkou pod Víko. Caplárovka začala mít reální obrysy ve chvíli, kdy se prosadil, prosadil stoper Králík z dalšího vlastně rového kopu. Celá situace se ještě jako o to umocnila, když stoper by dostal druhou žlutou kartou na, za faul na hranici Vápna. Musel jít ven. Mareček vlastně z následného přímáku trefil, trefil, tyčku tlak Polky jako strašně, strašně, rostl. Caplár teda byl dokonán druhým gólem Ladry. Střela spoza 16 a, a nakonec se tedy tento hráč prosadil tím vlastně v tomhle zápase kapitán týmu. Tak jako skutečně mu dělat i ta roletí desítky, i když se potom jako vysouval víc, víc na No a Uh, musím, musím říct, že, že tenhle hráč jako roste zápas od zápasu a ve chvíli, kdy to na něm stojí, podobně jako třeba Kušej, tak, tak vyloženě roste a myslím si, že to je i znak toho, že by tihle dva hráči ještě mohli třeba uh, vlastně se, se někam třeba posunout a být třeba minimálně jako nějakým, nějakým squad playerem v těch, v nějakém top týmu, uh, ale minimálně teďko dělají super, super práci v Boleslavi a, a a tím, že vlastně potom ještě před vlastně trmal neskutečný zákrok po střele mířící do, do Šibenice, tak to dalo šanci Kušeovi na to definitivně rozhodnout ten zápas vlastně po hezky vykombinovaném breaku až, až do prázdné branky. Hráči by to potom přestali unášet, byly tam jako agresivní, nesportovní zákroky a vyústilo to vlastně ve druhou a následně i třetí červenou kartu. Takže jako hodně, hodně, emotivní zápas, hodně emotivní závěr toho zápasu, ale Boleslav postupuje dál a, a vlastně drží naději na to, že český Český fotbal bude mít čtyři účastníky v Evropských pohárech a myslím si, že to, že jejich účast v konferenční lize je vlastně klíčová i pro ten souboj s Tureckem, který vlastně nadále, nadále probíhá a zdá se, že, že to není tak nereálné se vlastně s těmito týmy poměřovat co se týče vlastně soupeře, který může přijít, tak je to tady maďarský Pakš nebo Paxi, uh, můžete tady můžete, tak doplnit, jak je vlastně ta přesná výslovnost to, to jsem si nedohledával, uh, Bohemka je v případě porazila 4-1, to je takový jako mm, malé, malé vodítko, jak je, jaká zhruba úroveň toho klubu by to měla být, Třeba dejme tomu, že Bohemce se ten zápas povedl, tak třeba za, a, tým na úrovni tý, té Bohemky. Tedy a, sice a to byl zrovna zápas, který baník úplně nevyšel, nicméně je to, a, je to tým, se kterým by se Boleslav zrovna mohla, mohla poradit. A, měl by to být docela zkušený tým, mají tam hodně tři zátníků v základní sestavě, porazili vlastně v těch předkolech Mornar, Larnaku a Hunedoar, což a, může taky trošku ukazovat i na štěstí na los. No a taky nejlepším hráčem, co jsem si tak říkal, tak je to, jak je záležník Vindeka že to by to, to je tak jako v krátkosti to, co můžeme čekat od paxi. Uh, zápas vysly krakov proti Trnavě. Takže po baníku je to další vlastně nešťastný zápas, který ale ve kterém ale není tolik pachutí nějaké nespravedlnosti, protože Baník v těch dvou zápasech vlastně v obou, dá se říct, oba, oba mohl vyhrát, možná měl vyhrát, zatímco Trnava ten, zá, ten první zápas jako opravdu zvládla, bylo to skvělý, ale ten, ten vlastně rozdíl mezi jejich domácími a venkovními výkony je prostě vlastně propastný a zrovna v jejich případě se bylo jako strašnou výhodou, když ten první zápas byl venku a ještě to bylo taky jako oťukávání a dokázali tam třeba uhrát nějakou remízu nebo tak, nebo, nebo třeba těsnou prohru, ale ve chvíli, kdy vlastně přijížděli už s tím dobrým zápasem, zápasem v Novák na domácím hřišti ven, tak ten výkon je jako je o několik cít horší, nevím, čím to je, ale z počátku se to zdálo jako docela, kontro, docela jako pěkná kontrola toho zápasu, nepouštěli úplně do ničeho, ale pak už se to začalo rychle, rychle stáčet, protože uh, vlastně Rodado proměnil penaltu, potom uh, si Rodado dal vlastně, to byla taková hlavní postava toho zápasu, uh, Vysla vyrovnává zápas po asistenci tohoto hráče, uh, Vysla dál v tlaku, Trnava v takové jako až apaty, i když měla pár breaků, které nedokázal úplně vyřešit. Uh, Trnava i začala mít potom ke konci zápasu více, více tlak, více centrů ze stran, ale Vysla otočila ten zápas prodloužení, uh, s tím, že vlastně nakonec uh, Duriš zachránil ten zápas v nějaký 107, 107. minutě, nicméně penalty bohužel nedopadly. Dlouho to vypadalo, že jo, bylo to jako strašný. Strašně dlouhé vlastně penalty, byť ne nejdelší v tomto kole, že Ajax, Ajax dokázal vlastně postoupit díky nějakým 17 nebo, nebo kolik to bylo vlastně sériím penalt. Tady to bylo 14-14, myslím. No, ale bylo to i kvůli takový kontroverzní věci, že Žiga Frelich si nepohlídal svoje nohy. Ve chvíli, kdy proti němu kopal jeho kolega brankářský Broda, tak vlastně nepohlídal si nohy na čáře a tím pádem vlastně jeho jeho zákrok, který mohl znamenat vlastně postup, kdyby potom svou penaltu proměnil, tak bohužel byl anulován a Broda následnou penaltu opakovanou proměnil a pak to nakonec vyústilo tedy v prohru Trnavy, takže smutný, nicméně asi zasloužený, protože Trnava si ten zápas nezasloužila vyhrát. Vysla měl si že svoji pohádku jako druholegového polského týmu, který, který táhne Evropou a kromě toho, že mají lepší příběh, tak byli i lepším týmem v tomto zápase. Takže. Škoda pro Trnavu, ale myslím si, že v tomhle zápase asi nemůže nikdo namítat, že by, že by, to bylo v případě Vysly Krakov nějak nezasloužené. Když se podíváme na posledního účastníka, který má za sebou velký skalp, protože Ružamberok, podceňovaný tým, který na začátku sezóny byl, si, byl v ústech mnoha odborníků, i neodborníků, že vlastně udělá v Evropě jenom ostudu, tak se dostal až do play-off konferenční ligy, nebo o konferenční ligu, s tím, že porazili Hajduk Split na jejich domácím hřišti. Rožemberg opět udeřil ze standardky rohový kopla Vrancíka a vlastně Gabriel to dotlačil přes, přes soupeře do branky. A pak tam přišla jako strašně od šancí Hajduku, hlavně ta dvojšance, kterou vlastně zlikvidoval Freewald, tak ten potom v těch dalších úplně jako vyloženě čaroval, bylo tam strašně moc zákroků, který dokázal vytáhnout a vlastně on je do velké míry důvodem, proč je Růženberg takhle daleko, protože ve všech zápasech jako růžu tímhle tím způsobem držel. A když tomu přičteme nějakou obětavost liptáků, tak to bylo jako neskutečný výkon. Tak další jako výraznou postavou toho zápasu byl jednoznačně Gennaro Gattuso, úplně blázen, tam lítal jako tygr v kleci, ale ani to Hajduku nepomohlo. Bylo tam vlastně několik uh, takových kontroverzních momentů už před zápasem, uh, kdy vlastně Perišic se teda rozhodl, že nebude pokračovat, pokračovat v Hajduku právě i po neschodách s Gattusem. Uh, teď sice jako byl tentokrát v základní sestavě, ale ani jeho hlavně rozhrávání rohových kopů tak, uh, tak úplně nepomohlo, ale bylo to jako vyloženě v, tom tomhle případě o neskutečný o obětavosti hráčů, strašně moc blokovaných střel, strašně moc jako skvělých zákroků Freevalda, protože když se podíváme i na ty statistiky, tak 23 střel střelku dvěma, střel na bránu 8-2 dobře a mimo branku vlastně bylo 10 a strašně moc dalších jako zblokovaných, takže v, tom, v tomhle tom pohledu to bylo jako s velkým štěstím. Na druhou stranu Ružembrok takhle je zvyklý hrát a tentokrát si dokázal najít tu svoji jednu šanci, kterou dokázal proměnit. Takže tohle je zkrátka způsob, jakým Ružembrok se snaží vyhrávat zápasy a tentokrát jim to vyšlo. Trošku si vybrali to štěstí, které jim chybělo proti, proti Sporu z Hajduku, tak je asi nejlepším hráčem Livaja, který byl jako permanentní hrozbou, ale nedokázal se ani jednou prosadit a tím pádem se, se Barok může těšit na FC Noa. Tedy překvapení, překvapení této sezóny. Je to jediný tým, který prošel z prvního předkola konferenční ligy až do playoff. Je tam ten příběh Golmana, který dal gol přes celé hřiště proti AEK a, Ateny. a i to je vlastně důvod, proč tedy postupuje FC no a takhle daleko žijí svůj sen. A takže tak jako Vysla Krakov má svůj příběh, taky teď se bude muset Růžomberok poradit bude muset poradit s touhletou pohádkou, protože i když ze slovenského pohledu je, je vlastně tažení uh, Ružomberka hodně chy, takový chytající anebo, nebo prostě dobře se na to naskakuje je to, je to takový jako fajn příběh uh, do titulku tak uh, ten příběh FC Noha je silnější takže z tohohle pohledu mají asi větší motivaci uh, v této sezóně vlastně uh, v arménské Premier League na na druhém místě za Araratem, takže takže vlastně daří se jim relativně i v lize, po, byť po, po vlastně prvních dvou odehraných zápasech. A nicméně pořád kvalitativně si myslím, že v tomto ohledu to bude první zápas, ve kterém Rožomberok bude mít tu individuální kvalitu na své straně. Uvidíme, jak se s tím poradí, protože paradoxně by tímto to nemuselo úplně sedět. A když se podíváme na ten koeficientový vlastně Predikovaný, predikovanou podobu vlastně šesti košů, které by, jak, jak by měly být obsazené potom v té, v té ligové části konferenční ligy, tak Ružan Berok se tam vlastně dostává do šestého koše a Boleslav do pátého. Takže počítá se s tím, že na základě koeficientu by měli své soupeře překonat a mám pocit, že i v predikcích to tak vychází, že, že vlastně jsou v těch zápasech favority. Takže tam tím, že vlastně dokázali překonat ty jako lepší soupeře v tom, v tom třetím předkole, tak teď o to, o to s našího soupeře mají vlastně v tom dalším, tím, že vlastně přebírali ten koeficient toho silnějšího týmu. No a tak se můžou v případě postupu těšit, možná třeba i na souboj s Chelsea, Fiorentinou, Betisem nebo nějakými podobnými soupeři. Takže snad to vyjde. A jak jsem si říkal, že, že minulý týden jsem byl jako příliš pozitivní, tak pouze ty dva penaltové rozstřely nám, nám, vlastně chyběly k tomu, tomu, perfektnímu týdny, jak, jak by řekl, třeba Barney Stinson, jak jsem poznal o matku. Tak tady ten, tady ten, ideální týden použal nevyšel. Stejně jako minulý týden, tak mám tady pár koeficientů jako zaj, zajímavostí. Česko si tady, když se podíváme tady na žebříček vlastně toho, nebo to prostě ranking těch, těch zemí v rámci tedy klubových pohárových soutěží, tak vlastně je, probíhá tam ten souboj Česka proti Turecku, je tam velký tažení vlastně švédských týmů, který se tímto dostali vlastně před Slováky na 23. místo. Vlastně procentuálně tak Švédsko vyhrálo všechny svoje zápasy zatím, zatím v těch předkolech, tedy 9 z 9, s tím, že Portugalsko má 4 ze, 3, 4, ze 4, teda dvoj zápasy, pardon, Česko vlastně 7 z 8 a Norsko 7 z 8 a Rakousko 3 ze 4. Takže z tohohle pohledu jako velký velký vlastně výsledky jak třeba pro Česko, tak hlavně pro Švédsko, který se z ničeho nic dostává, dostává vlastně tu tabulkou výš a výš. Kromě úpadku vlastně Srbska, tak tady máme i úpadek, úpadek vlastně chorvatských týmů, protože Oni vlastně si jednak svojí vinou, tak vlastně během, během toho, tohohle léta, tak prodali svoje nejlepší hráče, vyhodili svoje kouče, vlastně v médiích probíhají bitky mezi prostě hráči, bývalými hráči, e, trenéry a prostě celým tím fotbalovým světem v Chorvatsku a tím pádem se jako strašně stěžují tu, tu, tu práci. Kromě Srbska, tak další další, další balsk, balkánský klub e, se, další balkánská země se potýká s neúplně dobrou formou v evropských pohárech. Česko získalo 88% vlastně ze všech možných koeficientových bodů, s tím, že lepší je vlastně jenom Portugalsko, který ale má nějaký o, za, o zápasy mín. No a vlastně úspěšnými jsou i Rakousko, Švédsko, Norsko, Řecko nebo třeba Turecko, se kterými, se kterými tady má Česko co dočinit. Takže on to vlastně byl pro třeba český týmy, tak to byl vlastně ideální týden bez ideálního zakončení, protože byl pět zápasů, pět výher ale tím že vlastně te, uh, sice se koeficientově počítá ta výhra proti proti kodaní, tak vlastně nakonec použil ty spackaný penalty uh, se to ne, uh, vlastně ten, ten tým uh, nadále nebude nebude pokračovat Zajímavost od, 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 tvého účtu FC Koeficient, to je vlastně, že současných českých 2,8 bodů je už více, než Česko nazbíralo v sezóně 19 1920, kdy to bylo vlastně 2,5 za celou tu sezónu. Přitom Česku, Česko už má teď vlastně jistotu minimálně dalších 30 evropských zápasů, s tím, že vlastně Slávy se Spartou nějakých 10, vlastně s tím předkolem a tou ligovou fází Plzeň 8, a Boleslav minimálně teďko ty dva, takže je ještě šance, že Plzeň bude mít taktéž vlastně osm potom v té ligové fázi a Boleslav, že se že se zajistí tu tu ligovou fázi v rámci konferenční ligy. Takže Tohle, tohle vložení je vyloženě skvělý. Jo, je zajímavé, že za poslední, za poslední dvě sezóny, tak vlastně Česko je na nějakém až jako sedmi místě v počtu, v počtu toho vlastně pozbíraných těch koeficientových bodů, vlastně se ztrátou pouze nějakého půl bodu na, na, Belgii, takže z tohohle z tohodle pohledu je to, je to fakt skvělý a vlastně i před tu Belgii se pomyslně můžeme dostat, protože příští týden má Belgie vlastně tři týmy, a mají tam, mají tam těžký zápasy proti Minsku, Partizanu a Vysle, Vysle Krakov. Takže je tam ještě je vlastně šance v nějakém dlouhodobém horizontu bojovat s Belgii, ale to by se musel udržet ale ten současný trend. Nevím, jak, nakolik je to výchylka nebo nějaké konstantní zlepšení českých klubů. Zdá se, že je to spíš jako skokový zlepšení tím, že prostě v Česku mnohem víc financí a, a, a tak nějak nabustovalo to, to, že fotbal už předtím celkem a, fire fungoval v tom poměru cena výkon, tak teď vlastně jsou schopni do toho přidat i nějakou kvalitu vlastně zahraničními hráči a Spartaj dokážou vychovávat jako čím dál lepší v těch akademích, takže nechci to jako úplně malovat na růžovo, nicméně z tohohle pohledu je to minimálně jako hodně, hodně pozitivní a jsem zdravý, jak dlouho tenhle ten trend vydrží. Moc děkuji, že jste to poslouchali až sem. Budeme vlastně rádi za jakýkoliv váš komentář, like nebo, nebo jak, jakkoliv nám dáte najevo svou přízeň a budeme se těšit zase příště. Mějte se hezky ahoj.